Vítám vás ve známé části Pardubic v Polabinách. Dneska unikátně vidíte, že i v Pardubicích může být výjimečně sníh. Mám pro vás byt 3+1 v opraveném domě, který se schovává tady za mnou za Borovicí. Pojďme se podívat dovnitř do tepla. Byt se prodává částečně zařízen, veškerý nábytek i elektrospotřebiče zde zůstávají. Je tedy vhodný i pro koupy se záměrem dále jej pronajímat. Obývací pokoj je příjemně světlý a prostorný. Z pokoje pro děti nebo pro dnes tolik žádaný home office vyjdeme na loďi. Loď je orientovaná na východ, vám může posloužit k příjemné relaxaci nebo i k pěstování kytiček. V ložnici je mnoho úložného prostoru. Kuchyň je plně vybavená, včetně ledničky, myčky nádobí i jídelního stolu. Koupelna je nedávno kompletně a vkusně zrekonstruovaná. K bytu patří sklepní koje. Za 2 minuty dojdete od domu na zastávku MHD se skvělou dostupností do celého města. U domu je malé náměstíčko s veškerou vybaveností, v docházkové vzdálenosti je i nákupní zóna s Kauflandem, lékárnou i dalšími obchody. V dosahu jsou i 2 základní a mateřské školy. Tento byt je vhodný jak k vlastnímu bydlení, tak na investici. A proto neváhejte a volejte co nejdříve.